Takže čau lidi, já pracuji jako farmář. Ano, dneska jedu k svým domečku na farmu. No a já mám můj traktor, s kterým jezdím hodně rád. Takový traktůrek, jenom základní, s kterým to moc jako úplně nevede. Takže já jedu tím traktorkem domů. Ježiši. Tak jsem tady. Můj baráček, tady musím teda sklízet kukuřici, takže tady sklidím. Musím jezdit na pole, tak. Jo, kukuřice je sklízená, tu teďka uklidím. No a asi to tady půjdu zakopat. Tak, tady ještě to tady vykopu, tak. Zasadím tu třeba dýně. Tak jo. Hajja. Tak jo, hajja. Hajja. Tak jo, teďka tady jdem. Dýně si tu tady vezmu. Odnesu si je do baráčku. Samozřejmě baráček musí být zelené. Tak, tady si to takhle do ledničky. Takhle jo. Tak. Takhle, dobrý, už to mám v ledničce. No a zatím tady máme jenom dýni. Tak, tady vezmu další dýně. Nesu je tam. Tak a teď se jedu mým traktůrkem hezky projet. Vystaví se barák koukanovi, tak já jedu na pole. Jedu hasiči. To moje skoro bývalá práce, takže já teďka jdu sklízet pole, tak tady na farmu, tady nebydlím, ale je tady prostě bordel. Tak vezmu, bum, tak. Tady to odvezu, tak, teď tady co hezky tady, teď to vezmu tady, takhle, tady to hezky odvezu, tak, teďka jenom tady vezmu ty slámy, no takže to je žádný zvířata, takže jedu někam do města. Ve městě, tam mám... Ve městě musím si dojet koupit nové potřeby a pak musím zase jít sklízet. Takže jo. A to se nebude dělat problém, asi tady ještě vstavím, jo. Na jídlo, takže pane, já bych si prosil jeden wafly. Děkuju. Mňam. Ten má ale výbornou wafli. Mňam. Story. Takhle to spapám. Mňam. No, už bych mohl jet. Tak naschle. Tak, já už jedu. Tak běžím do auta. A ještě si asi zapařím na automaty. Už jsem tady dlouho. Už jsem tady asi 3 hodiny, takže on už je večer. To mi nedošlo. Aha, tak jdu domů. To by mohlo být pro tohle video vše, takže čau, a dej like, jestli chceš víc takovýhle příběhů. Tak čau.